All right, what's going on? We're going skydiving. To je můj první zaskok, bojím se toho jako čerstvětené vody, ale dokážem to. All right. Jdeme na to, pojďme. Great job. Nejlepší zážitok v životě. Doporučujem. Awesome. Thanks for jumping in, Taft. Thank you. We'll see you next time. Thank you. You're welcome.